Zápasnický sport žije v Hradci Králové desítky let především díky rodině Maňáskových. O založení zápasnické tradice v našem městě se zasloužil František Maňásek senior již v roce 1961. Pro zápas dokázal získat celou rodinu. Ve šlép jejich svého otce jde teď jeho syn František Maňásek mladší. Ten se zápasem začínal v 7 letech a přes počáteční nechuť k tomuto sportu se vypracoval na 8násobného mistra republiky. Nyní pracuje jako předseda klubu a hlavní trenér a své zkušenosti předává mladší generaci. Zápas ovlivnil celou rodinu Maňáskových. V podstatě se zapojila celá rodina i s příbuznýma. To znamená vlastně manželka, sestra, můj syn a de facto dcera i, takže celá rodina se vlastně zapojila do toho dění. Každý přispěje vždycky nějakým tím dílem, takže třeba manželka se mě stará o agendu, o ty dotace, vlastně o to ekonomické řízení klubu, já se starám teďka o trénování. Samozřejmě nám pomáhají ještě trenéři z řad našich svěřenců, takže třeba tam je Martina Dašková, která vlastně byla čtvrtá na mistrovství Evropy, tak teď pomáhá jako trenérka, má tady děti. Za dlouhou dobu existence klubu prošly zápasnickým oddílem desítky svěřenců a podařilo se získat nespočet významných ocenění a také medailí. Kladný vztah ke sportu a pohybu vůbec je podle Františka Maňáska problémem celé současné generace. Ovlivňuje i získávání nových zápasnických posil. Ten sport je tvrdý, patří mezi úpolový sporty a je náročný. To znamená, třeba ty nové děti, které nám přijdou do oddílu, tak ze začátku učíme vlastně tělocvik. Dneska vám přijdou děti do specializovaného oddílu a neumějí cvičit. Současná základna zápasnického oddílu tvoří kolem 40 zápasníků. Kdyby se tě měla zeptat jenom obecně, o čem ten sport je? Je to hodně náročná disciplína? No, je to dost náročný, je to hodně o síle, pak takový ty v hlavě musí vždycky přepnout, takový, co udělat vlastně teď, co za chvíli a musíme vlastně vědět, co ten soupeř chce vlastně dělat, prostě sledovat toho soupeře je takový hodně náročný. No. Je to dost náročný sport, jako když tě něco zabolí, tak to musíš vydržet. Když je třeba na závodech, tak to musíš vydržet. Hra a zábava, ale i tvrdá dřina kolem zápasu se pro Maňáskovi stala celoživotní náplní. I do dalších let mají v zápasnické oblasti jasně stanovené vize. Vize je taková, že rozšířit tu členskou základnu, poskytnout těm dětem prostě nějaké vyžití jiný a vychovat nějaký dobrý borce. To znamená, my teďka máme mistry republiky v juniorech, mistra republiky v žákách, takže jsou ty kluci jsou v reprezentaci, ale chtěl bych další, ty mladší, aby se prostě zapojili a sportovali, protože mládež dnes málo sportuje dle mého.